Ten pocit, když najdeš, co tě baví, víš, kdo jsi, zažíváš příjemné stavy, víš, jaké to je, když ti to, co miluješ, dává sílu, víru, touhu žít v míru, a pak přijdou rány, říkaj tomu život, říkaj tomu systém, říkaj, že to tak prostě je, samé musíš tohle, musíš tamto, cesta je předurčená, padej do boje, zní to tvrdě, ale jsou to rodiče a učitele, televize ti hlavní ničitele dětských snů, originality dětských ideálů, samé dělej to. Tohle dělej tamto, vrať se do reálu. Tento song je pro tebe, ty, jehož cesta se ubírá směrem, který nechceš, a to tě užírá. A ty víš, že jestli něco nevymyslíš, tak tě to utírá. Znáš to, vybereš si svoji roli a nenajít někoho, kdo ti nevěří, jako nenajít na Facebooku troly. Bohužel všude najdeš voli a někdy to bolí, když ti sele přidávají do ran soli. Chce to prostě vzít ten batoh a přejít všechny hory, ať sněží, prší, vichr nebo hoří, buď připravený, že se cesta někdy boří. Ty nestrací kurz na otevřeném moři. Ano, někdy mapa zloří, před sebou máš dvě cesty a obě se ti tvoří. Dvojí se cesty, kudy, kam, kde jsi, kdo jsi, proč jsi, spojí se věci na věky. A jednou bude hezky, když se rozhodneš nejít přes vyšlapané stezky. Když budeš ochotný, proto svoj na druhou stranu řeky, na konec světa pěšky, v dešti přes blesky. A ztratí se v davu všechny ty kesy, nezůstávaj vzadu, chystáš velké věci, nemá ani páru, co v tobě vězí. Kdo by nechtěl umět lítat, kdo by nechtěl umět žít tak, jak to pluje v našich představách, v těch mých si to nepřestávám přehrávat. Že svět se změní na reálné místo hromadného snění, kde mír je zákon a dobro už není narčení, a lidi jsou láskou zdravě přeslazení. Kde život je hra, tak zní to znění, a silnější než víra je přesvědčení. Lidi už ví, že nežijou jeden život výjimečně, ale jsou bytosti žijící věčně. Jestli má vůbec cenu přes tu všechnu bolest, přát si, aby lidské existenci nebyl konec. Být Bohem, tak nás dávno opustím, být přírodou, tak nás dávno odsoudím, být zvířetem, tak nás ze srdce nenávidím, být člověkem se svědomím, tak se konci lidstva nedivím. Posloucháš moje slova, cítíš moji hudbu, tam se taky někdy kolem sebe cítíš humus, taky někdy přemýšlím, že lidstvo je jen vírus a že člověk není špatný, je náš vymyšlený mýtus. Někdy mě napadá, že konec začíná a moje svědomí nic nenamítá, taky si tak znechucený z lidí zařví, že máš ruce sebrat a utéct snažný, někam do přírody, někam do hor, do světa, kde ještě neexistuje motor, daleko od systému a vše lidi, někdy prostě mojí duši tohle všechno chybí. To je vážně neuvěřitelný, jak vidíš tady zákaz krmení, všichni kdo mě, vidíš zákaz kouření, všichni kouří, zákaz fotografování, všichni fotěj. Nechápu tohle zemi, opravdu. Někdy už prostě nevidím smysl, budím se spocený a neovládám mysl. Někdy je ten pocit tak silný, že se cítím tak slabý a ztracený. Turista může koupit jako suvenýr třeba želvu, rybičku. Tohle je vtipný, jo? Oni tady napíšou, to je pro turisty informace. Člověk tam přijde a ta holčina neví ani slovo anglicky, ani slovo. Takže tohle byl Peking. Ale musím říct, že Číňané jsou strašně neochotní hulváti. Hrozní lidi, nevychovaní. Neviděl jsem nic podobného nikdy. Opravdu hrozný. Ale pár příkladů, abyste tak nějak měli představu. Třeba oni pořád smrkají jak fotbalisti a plivou, jo, všude. Jako na ulici, na památkách, v metru, v budově, všude plivou. A oni to tahají až zpátky, takže ono to pak vypadá nějak jako... Takhle asi nějak. A všichni jako jo, mladí, starý, ženský, chlapi, fakt nechutný jako.
Další věc, ok, třeba to nějaký vyjádření kultury, jo, ale ještě v restauraci člověk si dá jídlo a oni u toho mlaskají, strašně u toho mlaskají, to by se ještě dal přežít, ale krkají u toho a prdějí u toho, jo. A já nevím, jestli mezi sebou soutěží ještě jakoby kdo vydá ten nejlepší zvuk, jako fakt nechápu, je to fakt nechutný, jako, hele, zažil jsem to hodně, ale pár minut s Číňanem a je mi fakt na zvracení. Teď jsem skoro chtěl říct, že jsou horší než Indové, ale to bych zase moc přeháněl, jo? Ale jsou to fakt dobytkové. No, další věc. Strašně smrděj, fakt jako smrděj. To je jak zapařený pindur, prostě takový hnusný smrad. Hrozný. Tyjo, co dál? Jinak, abych jenom nehanil Peking, jo, takže je tady fakt jedno krásné místo, které se mi líbilo, a to je čínská zeď, tu doporučuji navštívit. Velká čínská zeď, fakt stojí za to, je nadherná. A jinak se týče těch parků tady okolo, třeba jako teď jsem v jednom parku, všude platíš vstup, že jo, všude kolem 250-300 korun vstup. Ale mě osobně se nejvíc líbilo ve dvou parkách. Jeden park byl zadarmo. A tenhle park, co jsem teď kontaktuje, stojí vstup 10 korun. Jo, a fakt nádherný park, jako... Hlavně oni jsou úplně odříznutý od světa. Takže tady je tak polovina internetových stránek je zablokovaných. I české stránky jsou zablokované, vůbec nefungují tady. Tady je třeba zablokovaný Google, tady nefunguje. YouTube tady nefunguje, Facebook tady nefunguje. Takže oni vlastně jsou úplně odříznutý od světa. Oni vědí úplný prd, co se kde děje. Já nechápu to místo. Ne, asi jsou spokojí takhle, ale... Každopádně Čína je země, kam se určitě vracet nebudu teda. Takže to je všechno, nebudu zdržovat a letíme do Šanghaje. Čau. Malej kluk, už jsem to měl dávno v hlavě. Ať jsem dělal cokoliv, chtěl jsem to dělat bezvadně. Chtěl jsem, aby se dívali na mě. Dívali se na to, jak umím něco, co ostatním nejde snadně. Všude sama chvála, myslel jsem, že to mám jistý. Že na mě čeká budoucnost, jakou si jenom vysním. Prostě musím být ta výjimka, budu mít tu slavu. Jenže jsem vyměnil pohodlí za snahu. Ne, já nechtěl jsem být jeden z davu. Chtěl jsem zářit, ohromit lidi, ten úžas vidět v jejich tvářích. Chtěl jsem vidět víc než Prahu, odstěhovat se pryč z Čech, žít v New Yorku, procestovat celý svět. No a teď jsem jeden z davu, chodím do práce, platím ten nájem, řeším problémy v lásce. Ne, neberu to jako zradu, pořád si buduju svůj sen, a proto kým budu, obětuju to kým jsem. Takže jsem v Šanghaji a musím říct, že teda mnohem hezčí město než Peking. Ale všechno tady funguje super, tak abych si to představil, aby to fungovalo. Co se týče odbavení na letišti, doprava po městě, metro, všechno funguje super. Šanghaj je nádherné město, v noci krásně osvětlená. Ale fakt všechno pěkný. Lidi tady jsou stejný dobytkové teda, ale je tady hodně cizinců, takže člověk se aspoň trošku dorozumí anglicky. Takže za mě určitě lepší než Peking. Takže stejně teď před druhou nejvyšší budovou světa. Nejvyšší je samozřejmě v Dubaji. Tam jsem byl ve výšce 452 metrů. Tady je to udělané pro turisty ve výšce 546 metrů, takže budu výš než Dubaj. Takže údajně tady mají nejrychlejší výtah na světě. Jede 18 metrů za sekundu rychlosti. Můžeme se světě samozřejmě超高速 电梯. 电梯 de 最快速度 可以 达到 每秒 18 米, 近 55 秒. Takže s výtahem fakt nekecali, fakt jel tak rychle. A dole mi říkala, že dneska je úžasná viditelnost, že dneska je vidět nějaká řeka, která je 17 km odsud, že normálně vidět není. Takže jsem podíval na tu úžasnou viditelnost 17 km. Zkouším žít.